transport. Wollen wir gleich speed? Jo, Artemis im Jund. No mamy, ale... Máš atunament, ne? Když se přepneš do jejdu. Mám, mám, ale jsem byl jenom... Ne, já ještě mám chodit pár dní, vrátím tady. Dva na střed tady, pane. Jedna třeba... Brání katapult, brání katapult. Tak rychle. Co to brání? Zajeli běží na... Dva brání katapult, jo? Budu potřebovat možná... Takže Norm tým potom měl střelit v pohodě, tak jdem pomoct tým na střelení. Jsem to nějak objev. Už tam běžím, už tam budu. Mám dodge, mám dodge. Nesmer, no, klasika. A je tu ještě jeden. Mám mou, ty vole. Spadnul jsem dolů. Ne, já teraz nevím, jak ho introfnout, ale dobré. Mohla tu už asi 10 vteřin. Vole, co to bylo, vole, immobilize, vole, days na půl hodiny, ty králo, vole. Ještě je tu někde ten elementalita, ten engine, vidíš ho? Ne. Asi šel na menším, ty vole. Prohrál jsem střed. Dva zdržu na katapultu. Dobrý, katapult je dole, katapult je dole. To jde menšin. Je pěkně na hlubná, ale... Na menšin je náš. Dva běžej na mě. Dobrý, střed pod kontrolou. Já tam běžím. Tak tam běžím. Chodí by měl radšej by volil, já jdem magiem pomoct. Tady asi umůžu na nějakýho mesmeránce, si nemám životu. Jsem skoro přijít do magie. Jsem dole, jsem dole. Můžu. Prči jsem, mám dluhý, raz mi to. Nestihl jsem to. Ty vole, zase jsem spadl dolů. Běžím na ten katapult. Teraz nemám ale žádný interruptiv. Já tam jdu pomoct, já tam jdu pomoct. To je tak debilní ten fír. Dva na středu. Tak choď pomoc na středu, bylo radši. Tam tady. Tam tady, tam ještě tohle asi dlouho. Tak já utíkám, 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 utíkám. Tak běž ty. Oni mají repair kit, oni mají repair kit, Arte, já budu potřebovat. Jsem na zemi. Zničili je na katapult, no. Já musím na ten, nemůžu na střed, musím jít na jejich katapult. Já to tady, no už tady týby. Bude střílet, jo? Možná vystřelí jednou, dvakrát. Nevím, jak to stihnu. Střílí někam. Prdel, proč se mi nenabil to Vengeance? Já ho zabiju a stejně chcípnu, vole. Kokotina. Co mi zabilo? To bylo s Invizu, nebo čo? Nevím, vole, prostě mě podpál čurák, vole. Jsem neviděl nikoho, že by mě zašlapával, že? Nic zašlapával, stále oba u tebe. No, já jsem přes toho kokota velkého neviděl toho za ním. Tam zvolený to byl nějaký středost. Nějaký mesmer prostě. Tohle, jsou tady dva brání katapult, bude střílet z něj. Když tam jsou dva, taky naběhne na menšin, že opět, ty asi nedáš. On si jeden z nich se bude muset otrhnout. Jeden se stahuje, střílí z katapultu, katapult má 20% jich. Teda na windmill. Budeme asi dál nás predit. Musel rozsekal katapultem. Běžím na katapult znova. Nástroj přiběhl dál. Já ti zvednu Arty. Mám jednoho na sobě. To tě zabilo zase do píči. Katapult. Ježišmarja, vole. To bylo sekunda, měl bych se došlápnout. No ne, proti dvou neudělám nic, nemůžu ani jednou, běžím do hizlu. Mám jednoho na sobě furt. Mám mou, ty vole. Dva jsou na mě, už jsem mrtvej. Tam běžím na ten katapult, za chvilku tam jsou. Já to dám, dám ten katapult, dám ho, dám ho. Už mi končí pomalu snad mola. Dobrý, katapult dole. Zničej náš. Jdem na střed. Your trebuchet's been destroyed.
Kde je ten Guardian mrtvej? Jo? Mají repair kit, já běžím pro repair kit. Na něj naběhnu. No, má portál, vždycky bude střílet. Jsi posraný mesmer, on se zabíjí blbě. Jdu na vinu. Jsem dole. Oni jsou na nás tam menšinu, může někdo na menšinu? Já jsem tam. Mrtvej. Mg. Jsem mrtvej, jo. Nástroje nás rozsekali katapultom. Resonance has? Ještě asi ne, ty co? Ne, 8 sekund. Hmm. Když se budu na středu doba, tak jim poběžím na windmill, pokud už někdo z nás je. Tak nic. Jeden je na středě. Běžím na střed. Běžím na menší náš. Tady dva dopřed, na katapultu. Tam běžím. Na střed nejdu, já jdu prostě jinam, protože na středě jsou prostě dva. Vyču jsem katapultu, tady jsou se. Už je tam jeden. Ten střed potřebujem ubít. Na našem bodě, cuj. Náš bod, to jsme dobili. Dobrý, tak střed potřebuji, já se resu a běžím na střed. Běž, běž, Harty. My jsme máme mimochodem portál, jo, za sebe. Dva na středu. Běžím na střed. Nic neudělám. Ještě je tady Hunter. The enemy has their repair kit. No, já běžím na katapult rovnou, no to je. Jsem mrtvý. Já tam jsem. V středu. Hýdejte někdo ten náš, já už tam nejsem, já běžím na tribučet. Jo. No to nesmá nezabij mě. Nezabij, nesmá nezabij tato. Tak. Já běžím ze středu na ten katapult, tam no. Běží na mě jeden. Už tam nedám na jeden. Na ten katapult asi musíme se vysrat. Nemáme nikoho, kdo to je zabrat. Mrtvej, tady potřebuji pod středem. Na vinu a nikdo není zabrat. Máš katapult safe? Běží dva na náš katapult. Nich je opravený a je tam ten nesmír, no. Já tam běžím. Nikdo ho nevěz zabít, nás opravený. Tak nejde zabít jeho altapult. Zabil jsem Guardiana, teda toho. Ne Guardiana. Inženýra. Ani to zase. Na středu nikdo není, tak to zaberu. A je tady Guardian. Jdu mi dvaja na menšin, zase by určitě. Jdu střílet na menšin. Já se nepružím tak zlo, to je úplně zbytečno. A jí tam menšin kdo není? Jsem tady, vítěl. No bohužel, dobrý. Tam běžím na střed. Na linii jsem myslel, na linii jsem myslel. Tak má prostě zase ten repekit, tyhle, to je takový nesmysl. Portál teda. Napodne. Na středu. Enemy captured the windmill. The enemy has their repair kit. Dobrý, je tady Black Powder a běžím. Připravo finišně. Finišně jo. Běžím na jejich katapult zase. Máme střed. Jeden běží na mě. Jsou dva na jejich katapultu. Teraz jejich katapult nám moc nepomůže, nechaj jich tam a choď super. Teď spíš body, tři tam jsou. Musím prostě udržet neutrální body. Tři tam jsou. Ono se jiné stihne proběhnout. Na tom vinu na čas. Tam běžím taky. Ne, ty choď, ty si jen se radši na menšinu, aby nám ho nezabrali. Dobře, dobře, dej běžím. Zkus menšinu.
Na střed střílí, pozor. Mám jedného na tom menšině a samozřejmě na 105 jsem dosti, nevím. Povím s ním, uvidíme. Trebuchet's been destroyed. No, prostě nejde pro Guardianu, jde ještě jenom je třelý furt katapult. Jsi dodge? Nemám. Je dodgeu celou dobu, když přijde jeden za druhým. Když nout, prosím tě, rychle. Už nám právě Rutras vyměnil a Black Knots. Ty vole. Bude konec dřív. Teďka umřu, takže konec.